jste zač? Vy jste nás předběh! Ty budeš předmět poctiví lidi! Vypadni! A už se vlastně karikaturu! No a co jste zač? Vy jste nás předběh! Ty budeš předmět poctiví lidi! Vypadni! Už se nevracejte, karikatura! Sakra! Dobrý slova! Vy jste nás předběh! Tak ty budeš předmět poctiví lidi! Vypadni! Vy jste nás předběh! Pozor! Ty budeš předmět poctiví lidi! Vypadni! Tak pozor! Ty budeš předmět poctiví lidi! Vypadni! Magrová! Jo, nebyl to špatný zážitek. Tak jsme to tak nějak přežili, ne? To jo, nebyl to špatný zážitek. Tak jsme to tak nějak přežili, ne? To jo, nebyl to tak špatný zážitek. Akce! Já jsem... Akce! Ale seberte míro, ať může znova spadnout, jo? Doslova jste ho strhli, bylo to perfektní, bylo to skvělý. Bylo to naprosto super. Naprosto super. Ty parchanti! Já zabiju. Nikoho tam neměli, žádný posraný zaměstnance. Zapletil jsem prachy a oni mě podvedli. Teď jsem to já, teď jsem tu stál. Já jsem to posral. Co slečno?